Dobré ráno, Ňufíku, neschováš se mi. Stávej, ty mazlíčku slavnej. Šup. Ahoj lidi, tady a vidíte u mýho novýho videjka s Ňufíkem. Ňufík je náš mazel, který má Instagram a líná teď momentálně, nebo takzvaně pelicha. Akorát pelichají jenom ptáci, že jo, takže... Ňufík líná. Jdeme se podívat, kde jsou děcka. Kde jsou děcka, Ňufíku? Halo? Ty se paseš? Ty seš nějaká kráva? Že se máš pást? Kam lezeš? Vidíš, tě někdo přejede. Ňufíku, vrať se. Nepřehryzej ty kabely tam. Ňufíku, dělej. Pojď k páničkovi. No nic, budeme muset použít trošku jiný kalibr. Kde pak seš? Vylez. Ňufíku, ale pojď tímhle směrem za mnou. Ne, nelez zpátky. Hej šéfe, nežer to. Pane bože, tohle to je zase viděl. Kde se asi pěkně naštvu. To auto je úplně nízký. Hej. Lidi, on už tam pod tím autem není. Je tady straším pod autem a on už je někde pryč. Hej Ňufíku, jo, on je tady. Nelez už pod to auto. Kašlu na to, nechal jsem Ňufíka prostě pod autem. A jdu si stěžovat opravdový jeho majitelce a uvidíme, co na to řekne, že Ňufík neposlouchá. Staňu. Ňufík vůbec neposlouchá. Vůbec. Zalez, no jo, ale on zalez pod auto a žere tam všechny kabely. Všechny kabely. Tak ho vytáhni. Nejde, to auto je tak nízký. Hej, co to tam čůrá? Já jsem nevěděl, že barák může čůrat. Cože? Sledujte. Chápete to? Prostě ten barák čůrá, snad nezačne i kakat. Kdyby začal kakat, tak by to bylo hodně, hodně divný. Mám tě, mám tě, mám tě. Tohle je papoušek a ne králík, ale našel jsem ho konečně. Koukejte, jak líná. Čumte, jak to z něho lítá. Ňufík, Ňufík. Jo, můžeš určitě. Ňufíček. Čau, Ňufík. Pohladit, pohladit. Jak z něho lítají. Stop. Začalo mu rychle tlouct srdíčko. Jo, Ňufík chce tady rozkazovat dětem megafonem, co mají dělat. Tak Ňufíku, pojď si zaskákat nějaký to beko na trampošce. Dáme tě na trampolínu a ukážeš nám, jak se to dělá, pojď. Tady, zadej mu nějaký flipy. Počkej, kdo to řekl? Kdo řekl, že Ňufík je moc chytrej na Tarryho? Ty jsi to řekla. Jo, máš pravdu, placák. Šéfko, pojď nějaký beko, něco, prostě skoč, sideflip, beko, korka, přemet, rondát beko, fliky, stojku. Tohle má být jako stojka? Stojka na zadních tlapkách? To se ti povedlo, to je ketlíp. Ňufík udělal ketlíp. Cože? Hustě. To nerozbije. Tak Ňufík se teď cítí jako v zoo. Ňufík je celebrita. Jo, jo. Já jsem taky v kleci jako opice, přesně. A čeho krmíte? Granule má senem. Tady má Ňufík ještě starou srst. Takže vidíte, jak se dá, jak se vyloupe, jak se prostě odstraní. Takhle se češe stará srst. Vidíte to? Vidíte, kolik má těch chloupků tady starých? On si mění srst na novou, na letní. To je úplně husté. Králík se stará o svoji čistotu a pořád se meje. To je víc čistotný, jak děti na kempu. Nebo i trenéři možná. Zase se meje, šéfis. Zase se meje. Kam jdeš? Kam máš v plánu jít, šéfe? Ňufíku, kam chceš jít? Jo, ty si tady chceš lehnout a takhle odpočívat. A zase si meje. Ňufík je naše modelka. Ňufíku, kde seš? Tam nesmíš, tam se skáče. Vidíš, tady se skáče. Jo. Přesně tady je náš Ivan.
a ten se učí, jak se správně sedí, protože přesně to tak. Ještě nemá zmáklý tu techniku. Já mám teďka workshop na to, jak se správně sedí, ale podle mě budu muset vyměnit asi trochu pózu, nebo potřebuji na to možná i trenéra, já nevím, jestli tam mít nohu takhle, nebo možná takhle, no. A kam mám dát ruce, jestli takhle. A nebo třeba tak, no. Já potřebuji na to trenéra. Je to hodně těžká technika, těžký trik, hele, vůbec se s tím nic nedělej, já jsem se to učil 2 roky v pohodě. Super, dobrý, tak máme ještě čas. Jo. Nikam nepospíchám. Ne, není důležitý spěchat nikam. Nemáš důvod. Jo, můžeš pohladit Ňufíka. Můžu já? Jo, jo. No jo, Ňufíčku. A proč teď nemluví Ňufíčku? Ale ono se mu teď už nechce mluvit, no. On mluví jen ve videích. Aha. Ty krásu, Vítku, ty seš dobrej. Pěkný, brácho. Jo, Ňufík ti zatleskal. Ňufíku, skoč. Proskoč skrz. Hop. Ňufíku, kam jdeš? Hej, Ňufíku, skoč, skoč, skoč. Hop, hop, skoč. Skoč. Skoč skrz. Skoč skrz, neboj se. Hop, a znovu. Hop, skoč, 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 skoč. Ty nechceš skákat skrz? Skoč skrz, Ňufíčku. Hop, hop. Skoč, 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 šefe. Skoč. A znovu. Hop, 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 hop. Ale ty se zase meješ. Ty máš teď skákat, máme trénink. Skoč. Jo, skočil. Ňufík je přehřátej. Musí se schladit. Je unavený. Koukejte, jak je dominantní, vypadá jak nějaký král, vládce. Král zvířat není lev, ale je to Ňufík, králík. Ňufíkovi se přehřál motor. Ňufík se rozhodl jít do lesa. Co se tu chystá, Ňufíku? Budeš na houby, nebo na ryby, nebo co budeš dělat? Tady máš šišku. Můžeš ji když tak hodit tady po těch zlobivých dětech, po tam těch, kteří mají trénovat a nemají to co dělat. Ty jíš opravdu větvičku, kámo? Chutná ti? Asi jo? Asi ti fakt chutná? A zase se meje, zase se sprchuje. No jak hází tu větev? Jsem nevěděl, že Ňufík žere větvičky. Fakt jsem nevěděl tohle z toho. To je pro mě obrovským překvapením, dámy a pánové. Lidi, jsme na konci videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, lajkujte, můžete dát follow Ňufíčkovi na Instagramu, má svůj Instagram dole v popisku, nebo případně tady je to napsaný. Já se s váma loučím, pozdravujte svý chlupatý Ňufíky a mazlíčky a pozdravujte taky mámu, víme se společně u dalších chlupatých videí. Čus, ten Ňufík se dneska mil 1000x snad. Neskutečný. A už se mi neschovávej pod auto, jasný? To bylo peklo ho dostat z toho.